Je to tady. Chvíle, na kterou jsme čekali roky, konečně nastala. Diablo 4 dnešním dnem je oficiálně vydané pro každého, kdo si připlatil za lepší edici. Pro každého, kdo si připlatil. S předběžným přístupem, jinak vyjde v úterý? V úterý vyjde běžně v jednu pro každého. Ráno. A pokud budete mít štěstí, tak se tam dostanete možná i o něco dřív, protože já jsem čekal na tu jednu ráno a nakonec jsem tam byl v 0.50. Já jsem totiž přesně seděl u té konzole a furt jsem jako to zkoušel a pak najednou jako za 10.01 mě to tam pustilo, tak jsem měl z toho takovou radost. Tak to je super, že takhle zkusili vlastně možná třeba jako trošku obejít. Rozložit ten launch. No, jako musím říct, že jsem potom následně různě na internetu viděl jako takový děsivý kasky, že především lidi z PlayStation 5 mají problém se do té hry dostat, že vidí různé chybové hlášky, dokonce mi i nějaký jako čtenáři nebo lidi, co mě sledují na sociálních sítích, tak mi i psali, jako ty hraješ, jak to, protože prostě to. Já říkám, hele, já jsem to prostě zapnul, naběhlo intro, vytvořil jsem si postavu a začal jsem hrát a jako nebyl tam vůbec žádný problém, žádný čekání, nic, jenom proběhly ty klasické věci. Takže dobrý, a dneska ráno, když jsem se k té hře vrátil znova, tak úplně ten samý postup. Tak. Asi nás můžeš rovnou hodit do hry. Tak, s ohledem na to, že jsem začal hrát včera v noci, tak je vám všem, kteří se teďka díváte, asi jasný, že to bude vyloženě velmi first feeling video. My máme samozřejmě naplánovaný nějaký jako obsáhlejší, informovanější stream na příští týden. Já teďka na příštích 5 dní nemám žádnou jinou práci naplánovanou, než to, že budu hrát Diablo. Budu ho hrát tak moc, abychom prostě mohli co nejdřív přinést jako komplexní zhodnocení. Ale jak už jsem psal v diskuzi na webu, tak vlastně vzhledem k tomu, že zahraniční hodnocení už vylezly, tak s tímhle jako naším asi nebudu spěchat tak moc. Z toho důvodu, abych mohl právě vyzkoušet endgame, případně. Já jsem tam psal, abych jako třeba zjistil, jak moc se projeví ten Battle Pass, ale ten Battle Pass v té hře teďka ještě není. On bude spuštěný až s první sezónou, která je podle všeho k dispozici, nebo která bude spuštěna až někdy v půlce července. Ale co v té hře je už teď, je ten in-game shop, který právě recenzenti ze zahraničí vyzkoušet nemohli, protože ten v tu chvíli ještě spuštěný nebyl. A vy ho vlastně můžete už teď vidět tady na té základní obrazovce, kde si můžete vybírat své postavy. Jak vidíte, tak já jsem se rozhodl tu hru rozjet za druida. Bylo to především z toho důvodu, že po absolvování těch dvou bet, musím říct, že jsem nehrál ten server slam teda, tak mi přišlo, že právě mílí postavy, bojující na blízko a nevyužívající nějak zvlášť magii, jsou silně znevýhodněny, že tam ten balanc prostě nebyl nic extra a že jakýkoliv střetnutí s náročnějším bossem pro ně bylo jako, dalo by se říct, až frustrující, takže samozřejmě spousta věcí se asi dá řešit nějakým jako laborováním s nastavením skillů a tak dále, ale třeba z mojí zkušenosti, co jsem zjistil už teďka při tom krátkém hraní, tak vy si vlastně v základu, když tu hru pustíte poprvé, můžete vybrat ze dvou týrů, přičem jsou tady potom ještě dva další jako úrovně obtížnosti. Úrovně obtížnosti, přesně tak. Přičemž tadyhle vlastně vidíte, že ten veterán vám dává nějaký jako 20% boost na zkušenosti a 15% boost na zlaťáky, ale minimálně s tím druidem je to tak, že vlastně když to hrajete na tu obtížnost 1, tak zabijete ty potvory jako daleko, daleko rychlejc, čímž pádem se vlastně podle mě ten bonus těch XP v podstatě nuluje, protože jako usekat nějakou jako skupinu nepřátel je daleko vlastně náročnější a zabírá to víc času. Nehledě na to, že už jsem tam narazil v jednom vedlejším úkolu na bose, se kterým jsem měl prostě úplně extrémní problém. Takže, a na druhou stranu jsem vyzkoušel nekromantku, založil jsem si sekundární postavu a tam sice se teda ten nerv, o kterém oni už mluvila, který jsem si projevoval už v tom server slamu, který probíhal někdy minulý týden nebo přes 14 dny, tak to je citelný, tam se prostě ta jako její účinnost nebo ta balance dost jako
upravila tím způsobem, že třeba ty kostění minioni už jako nevydrží všechno a přece jenom hráč musí jako aspoň trošku do té hry nějak vstupovat, ale pořád je prostě tak silná, že tam ten veterán prostě není problém. Jasný. Pojďme do hry. Pojďme do hry, nebo takhle, můžeme vlastně ještě napřed jít do toho shopu, protože i tam vedly vlastně moje první kroky, kdy jsem to zapnul. Protože to je samozřejmě věc, kterou jsme si vyzkoušet v betě nemohli. A mě zajímalo, co tam teda bude možné zakoupit. Jak vidíte, tak jsou tady soupravy takovejhle různých kosmetických předmětů. Upozorňuji, že jsou to skutečně jako kosmetický předměty, že to není tak, že se jako koupíte brnění. Je to takovej ten, jak se mu říká, transmog, přesně tak, transmogrifikační záležitost. Prostě, že máš dobrý staty na gíru, co se ti líbí. Tak, přesně tak. Takže jak vidíte, těch variant tady začíná jako být docela dost už v začátku. Kromě toho si můžete koupit třeba tadyhle tenhle ten balíček za 176 korun, který obsahuje takovýhleho koně, zase je to skin na koně prostě. A asi coiny. A nějaký coiny. A teď se můžeme jít podívat na nákup těch coinů, kterými přijdou, že jsou docela dost drahý. Jo. A teď prostě samozřejmě lidi, kteří sledují gamesy nějak delší dobu, tak ví, že já se úplně nebojím utrácet za píčoviny. A že třeba, no, a že třeba do Fortnite jsem už nasypal jako hodně peněz, ale musím říct, ale zároveň Fortnite je jako hra zadarmo, že, v základu. Kdežto tady v rámci tohoto prémiového titulu vás tadyhle ten balík 2800 vyjde na nějakých necelých 700. A za to bylo tak jedno brnění? A za to byl tak jako jeden ten balíček, že očkej, jak se to tady... Jo, když se podíváš, 2800, tak vlastně no. 2800 je prostě jeden ten balík. Takže... A to nejde vůbec nějak vydělat hrou? No, myslím si, že ne, nebo minimálně zatím jsem se nedostal... Máš nulu, no. Mám nulu, takže zatím jsem se nedostal k ničemu. A to ještě bych chtěl říct, že jsem v rámci toho jako recenzního procesu dostal tu nejvyšší jako edici. Takže ani ta nemá vlastně, že by ti dali třeba nějaký... Jako to je zvláštní. Platiny do toho. Je v ní teda už ten Battle Pass, který se teda spustí později. A je to ten Battle Pass té nejvyšší kvality, který má 20 prvních týrů už jako stihnutých. Že jako Diablo 4 bude mít Battle Pass o třech variantách, jeden základní, který je dvě nestačí. Ano, který je pro všechny a je zadarmo teda, což je docela fajn. Ten úplně to musí být jako. Ale pak je tam prémiovej a pak je tam prémiovej extra, který má stejný obsah jako ten prémiovej, ale nabízí těch 20 tier skipů, možná že má rychlejší doplnění a ještě tam nějaká jako právě kosmetická blbinka navíc. A ještě koukám, že vlastně vpravo nahoře svítí, že za 3 dny a 10 hodin vlastně dojde k refreshi obchodu, takže jasně. Ještě to bude rotovat, takže, no, jasně, takže to bude tlačit, tohle chci, to... mám 3 dny na to si to koupit, tyjo, čekám na výplatu. Jako, je to tak, ale jedním dechem je třeba říct, jsou to kosmetický předměty. Zatím, snad to zůstane. Ale jakože není tam nic jako auction house strojky. Není tam nic, co by tě mělo nějak jako pomoct ve hře a tak dále, takže nezbývá než doufat, že to tak s Blizzardem i zůstane. Mar Hromada se ptá, jestli na PC už je to hratelné. Já nevím, já PC verzi nemám vůbec žádné zkušenosti, ale PC verzi bude hrát Šárka a my v příštích dnech budeme, kromě teda té plánované recenze, vydávat i nějaký společný dojmy, protože Diablo 4 bude hrát... Článků, jo, a spousta dalších článků samozřejmě, protože Diablo 4 bude hrát drtivá většina redakce. I externistů. A externistů a můžeme prozradit, že třeba Aleš hraje na Xboxu, takže bychom měli mít vlastně pokrytý úplně všechny platformy, na kterých ta hra vyjde. Já třeba zase se chystám to hrát primárně kooperativně gaučově, takže i to i o tom si budete moc na gamesech přečíst. Jak říkám, vzhledem k tomu, že jsem začal hrát včera v noci a hrál jsem jako... Vlastně dneska v noci, přesně tak. Nemůžu říct, že bych to nějak jako zuby nechty progresoval, prostě hraju to zhruba tak, jak bych to hrál normálně, takže si tam plním ty vedlejší věci. Tak jsem pořád v tom prvním aktu, který spousta lidí teda zná z těch beta testů. No, Jean Charny má u tohohle toho úplně tu nejdůležitější otázku večera, ano. Nebo dne, odpoledne, kde to jsme vlastně. A to je, v kolik jsi šel spát? Šel jsem spát ve 3 ráno, což není zas tak pozdě, ale už se mi potom fakt chtělo, klížily se mi u toho oči, což je samozřejmě z části daný i tím, že
jsem hrál vlastně to samý, co už jsem jako viděl několikrát, že jo, takže samozřejmě pro lidi, kteří ty bety nějakým způsobem absolvovali, tak je ten začátek takový trošku jako antiklimaktický, protože ona ta beta byla ve skutečnosti docela dost obsáhlá, ona zahrnovala téměř jako celý ten jeden akt, takže... Takže ty tam máš těkom pár hodin teda? Mám tam teďka pár hodin, udělal jsem s tím druidem level 21, tu nekromantku jsem dotáhnul někam na pětku, přesně tak. A tu budu hrát někde jako ještě v průběhu toho recenzního procesu, abych viděl, co se bude dít s tím jejím jako balancem. Josef. Minimálně na první dobu tu vypadá fakt jako hezky. Jo, mně se ta hra líbila už v betě, musím teda pochválit, že no, to je jaký blbý říct, ale jako z mojí zkušenosti byl ten launch úplně hladký, nenarážím na žádné technické problémy, třeba v té betě jsem měl občas problém, jako kdyby to připojení občas třeba při odchodu z města, jako kdyby ta postava jako chvíli tak jako poskakovala, víš, jako kdyby tam byly lagy, což i na mém jako velmi solidním připojení mi přišlo dost zvláštní, ale tady zatím jako nic takového nepozoruju, no. Co je takový ten divný stín, co tam kolem tebe leze, to máš nějakýho ducha, nebo? Který? Jak tam jako se vynoří a zanoří? Jo, to je můj ten, to je moje vynoucí se psí víno, nebo jak se tomu říká. Víš, takový ten prostě, tady se to jmenuje Creeping Vine, myslím, nebo něco takového, a je to prostě společník. Mám dva vlky a mám tohle z toho je to hodně creepy, no. Bastarda. A primárně teďka vlastně hraju za druida, který se mění na medvěda. Já už jsem někde odpovídal na to, jestli jako hodlám studovat nějaký jako osvědčený nejlepší buildy a mě to nikdy v těch hrách nebaví. Prostě já chci vyzkoušet toho, co nejvíc a maximálně v tom endgameu potom, až jako už budu chtít hrát na nějaký jako větší progres, tak budu zjišťovat, co je optimální a nějak to minmaxovat, ale teď si to tam prostě tak nějak jako rozhazuju. Pro lidi, kteří jako s Diablem 4 zatím nemají žádnou zkušenost, tak v podstatě ta hra na rozdíl od minulých dílů přešla do režimu takového otevřeného světa, ve kterém se odehrává spousta jako i vedlejších questů, ale především se tam téměř neustále dějou nějaký eventy, do kterých se můžete zapojit buď sami, nebo s ostatními hráči, protože v rámci toho otevřeného světa je budete potkávat. Pokud vám ostatní hráči vadí, tak se s tím jako nedá nic moc dělat. Dobrá zpráva ale je, že dungeony jsou instancovaný, takže tam vlastně jako nikoho nepotkáte. V podstatě ten overworld, tohle je pro všechny. Čas od času se to docela hodí, protože některé ty eventy můžou být docela náročný, zejména když chcete splnit jejich jako sekundární nějakou podmínku, která vám potom dá bonusovou odměnu, tak je docela fajn, když jako tam najednou přiběhne nějaká sortská a začne to tam prostě likvidovat daleko rychleji. A teoreticky se můžeš jako s někým cizím na mapě spojit a jít do toho dungeonu společně? Tyjo, to jsem zatím neskoušel a myslím, že by to mělo fungovat, protože minimálně jako když se spojíš jako s partou kamarádů, tak to jde, takže podle mě prostě v podstatě stačí se toho člověka jako v nejhorším případě přidat v rámci Battle.netu nebo v rámci PlayStation Network, nebo já nevím vlastně na jaký úrovni tohle to běží zatím do přátel a pak už můžete spolu... Medvídek je super, jako mně se strašně líbí, jak vypadá. A že chodí po zadních. A že chodí po zadních, přesně, ale jak vidíš, tak prostě třeba z mojí zkušenosti právě s tou kouzelnicí, tak tady by to bylo jako dva chain lightningy maximálně a bylo by vymalováno, takže prostě medvídek se musí trošku jako víc ohánět. No a co z toho chtěl víc? Jako tohleto delší, že musíš se trošku tomu věnovat. Ta power fantasy toho nukera, nebo prostě toho jako silného DPSka, je samozřejmě fajn. Mě ve skutečnosti vlastně i ta sortska, i ten nekro v té původní podobě z té bety docela bavili. Ale zároveň, když... Jo, hele, víš, tady zrovna je nějaký jiný hráč na levelu 11. Jo. Zároveň musím říct, že když jsem si toho... Protože jsem samozřejmě jako okamžitě si tam dal tu větší obtížnost a s tím jsem začal hrát a když jsem to potom snížil na tu základní, na toho adventurera, tak mi přijde, že ten balanc je jako docela dobrý. Že jako občas i tak musím jako šáhnout k léčivému lektvaru,
Občas se tam najde jako moment, který mi docela zatopí, ale je to jako tak akorát, aby to vlastně bylo zábavné, aby to nebyla jenom jako tupá klikačka nebo mačkačka v případě teda PlayStationu. Ale zároveň, že to není frustrující, což musím říct, že zrovna jako u Diabla není ten ta charakterová vlastnost, kterou bych si přál, jako aby mě tohle ta hra nějak frustrovala. Mm-hmm. Co obecná stylizace? Ty seš radši, že to je takhle temnější? Jo, zase určitě. Určitě. Myslím si, že už v těch článcích, které jsme vydávali k té betě, tak jsem tu grafiku jak technicky, tak po stránce estetiky chválil. Musím říct, že mi ten návrat k jako temnějšímu pojetí velmi vyhovuje. I když třeba teď, když mi tady svítí do obličeje to světlo naše tady, tak nevidím vůbec nic, takže pokud náhodou jako naši hráči, teda naši diváci, pochybují o tom, co se teďka děje na obrazovce, tak bych jenom rád upozornil, že nad tím mám vlastně strašně malou moc. Mimochodem, těsně předtím, než jsem se vydal sem do redakce, abych tady mohl vysílat, tak mi padlo první legendární brnění, nebo respektive první legendární item jako takovej, což je teda tohleto brnění, který bohužel teda pro mého druida konkrétně jako není nic extra, ale tak pro prostě nějakého první jiného legendární druida, musíš je mít. Je to přesně tak, no. Mě překvapuje, že vlastně ten inventář je daný takhle dost na tu stranu, což právě co jsem viděl, tak je hrozně dobře pro to kooperativní hraní. Ale čekal jsem, že v tom jednom hráči obejdu přece jenom třeba přes celou obrazovku, aby se tam došlo třeba jako víc věcí. Máme nějaký dotazy včera? Koukám na to. Nebo nějaký hejt třeba. Ne, prej vypadáš jako Runeberg. Jako co? Runeberg. Jo. Dobře, teď přišel zajímavý dotaz ano. Od Dialgona, nevím, jestli na něj není ještě jako brzy, no, ale to bude. Je to nejlepší Diablo hra ever. Na to je asi ještě brzo. No. To ukáže ten endgame. To ukáže samozřejmě ten endgame. Já mám krásné vzpomínky na Diablo 2, které jsou samozřejmě jako minimálně z půlky podle mě daný tou dobou, jako ve který jsem to hrál a velmi pravidelně jsem se k tomu v průběhu let vracel a užil jsem si i ten remake, jo, který vyšel předloni, myslím. Předloni to bylo. Ale už v té recenzi jsem tenkrát jako říkal, že pro hráče, který vlastně nejsou jako nastaven na takovýto hardcore farmení pořád toho samého dokola, tak ta hra vlastně po absolvování toho jako té kampaně vlastně nemá moc co nabídnout. Ta trojka to aspoň do nějaký míry napravila prostě těma riftama a různýma dalšíma aktivitama, díky čemu se tam ve finále dalo potom jako strávit strašně moc času. A uvidíme, jak je to tady, protože jsem čet v těch zahraničních recenzích i takový názory, že jako ten tlak nebo jako to zaměření zjevný na to live service, jak se říká, no jako model, že jo, na to, že ta hra prostě bude žít x měsíců, nebo teda x let, a že do ní Blizzard bude pravidelně přidávat obsah, který ne nutně bude jako v minulosti prostě velký diskový datadisk, že jo, prostě, který vyjde v krabici, ale že to spíš budou prostě přesně jako nějaký pravidelné sezóny. Jo. Takže to, že právě tohle zaměření tomu trošku bere to původní kouzlo, ale jako podle mě tohle je přesně jako věc, která se ukáže až časem, protože jako minimálně v tuhle tu chvíli ta základní hratelnost, nebo to, jak mě ta hra jak na mě působí, tak jako za mě je to Diablo prostě a Diablo ve skvělý formě, takže může se stát, že až budu v úterý nebo ve středu psát tu recenzi, tak, že jako ten názor bude diametrálně odlišný. Prostě proto říkám, že tohleto video je zatím velmi first feeling. A ten first feeling je stejně použitní, jako byla ta beta. Máme tady Jakub Pongráč se ptá, jestli to budu zkoušet na Steam Decku.
což já se dostanu taky k PS5 verzi, ale když mi Šárka jako půjčí svůj PC account, tak by to samozřejmě šlo a jako vlastně to teď nenapadlo, ale teď mě to zajímá. Taky by nám někdy v dohodné době měl přijít ten, že jo, Rogalo, jak tomu říkáš. Jo, no. Asus ROG Ally. Tam by to taky se dalo samozřejmě vyzkoušet. No. Asi by to byl možná dost dobrý test pro obě platformy, jak na nich běží nejnovější takováhle hra. Nox & Medne se zajímá, jestli když je to víc online koncipované, to jde hrát celé pouze solo. Tak ty teď hraješ solo. Já no. jako předpokládám, že jo, protože jak říkám, všechny ty dungeony jsou instancované, tam normální jako příběhová kampaň, že, kterou budete procházet a nikde ta hra vás jako nenutí se dávat dohromady s jinýma lidma. Akorát teda neuděláš nic s tím, když v tom overworldu přijdeš nějakýmu bossovi a přiběhne jiný hráč, no tak prostě tam s tebou ten jiný hráč bude a přesně tak. Buď to kousni nebo uteč, no. S tím se prostě buď musíme smířit, anebo ne, nehrát to. Můžu další dotaz? Ano, povídej. Od bum teda to bum bum bum. Tu kameru má Pavel takhle zazoomovanou na schvál, nebo je to takhle default a nedá se odzoomovat? Tohle je default. Ze dvojky jsem zvyklý mít mnohem dál a mít tak lepší. Tohle je default, ale můžeme se schválně podívat, jestli ta hra má nějakou možnost nastavení tohle toho, protože mě to nevadí teda takhle, jo. Netrklo tě to. Ale... Já to byl taky první, co, když to teď zapnul, aha. Že jsem si řekl, to vypadá nějak docela zazoomovaně. To je ovládání, gameplay. No, tak to nevypadá, že by... Hádám, že všechna tlačítka gamepadu jsou využitá, že by tam nebylo takový to oddálení, přiblížení třeba šipkou dopředu, dozadu. Ne, nic takovýho, jako i na páčkách jsem teďka zkoušel a nic takovýho jsem neviděl, takže počkej, accessibility možná. Ale... Ne, tak ani tady. No, tak tohle to je default. Jako a mě to taky působí, že to je takový ale já trošku třeba, blíž. Já si třeba pamatuju, že... No, i když možná, že je to tím, že jsme v interiéru, protože potom... Tam to vypadalo podobně. Fakt? Máš ten pocit? Mám ten pocit, ale můžu lhát. Tak až pak vylezeme, tak nevědom to. Na druhou stranu, třeba v tom remakeu dvojky se na PCčku dalo zoomovat. Myslím. A na konzolích ne, takže třeba jako to tady bude podobný. I když by to teda bylo divný, ale... Michal Wendl se ptá, jak je to s lootem v tom Overworldu, když je tam teda víc jako hráčů. Každý má svůj. Prostě se tam objeví truhla, ale ty nevidíš, co padlo tomu druhému člověku a on neví, co padlo. A on ti nevybere. Ne, prostě... Nemusí se stresovat. Jo. Tak to je asi, to je dobře. Asi mi nebylo, když mi někdo, jak si říkal, pomůže s nějakým tím bossem. Jo, to a máš jako... toho loot. Pokud teda ten loot bude zajímavý, i když třeba jako skoro nepomůžu. Myslím si, že to ne, jako že to nemá nedá, jako nehraje roli jako tvůj vklad v tu chvíli, ale Dokud vyskočila trofej, je to hra, kterou budeš platinovat? To jo, to nevím. Já jsem se na ten trofej zatím nekoukal. Dostal jsem jich pár, dostal jsem asi už 3 trofeje za zabití 666 monsterů různého typu, takže jsem už zabil 666 nějakých vampírů, 666 nějakých zombí a takhle. Ale... To medvídek neumí hejbat nějakýma mechanismama. Musí to umět, akorát teď mě tady ještě vyčižou tohleto. A ještě ti do toho někdo něco vypráví, vůbec nerespektuje to, že jsi v bitevní řavě. Jsme našli nějaký dopis, jo. Jo, takže ho čteš ty během toho. Co málem chcípnul normálně, no. Tohle Grave Wrathful Phantom. Nevypadá na to, ale je tuhej. Docela mu nic neděláš. To je jako jedna z věcí, který jsou třeba za mě oproti těm minulým dílům takový zvláštní, nebo musím se na ně zvykat, že jsem ve dvojce hodně a ve trojce vlastně taky měl pocit, že když vidím monstrum, který má nějaký speciální efekt, nějakou vlastnost,
tak to bylo na první pohled jako úplně jasně pattern, jako co dělá. Hmm. A tady je to jako možná, že ty efekty nejsou prostě tak jako to koukám není moc dobrý, jak to, ne, tohle je teda fakt divný, no. Hmm. Víš, jako že prostě třeba je tam jako monstrum, který vyhodí takový orby, který začnou rotovat prostě nějakou elektřinu nebo nějaký laser v podstatě. A tohleto, když se stalo prostě ve trojce, tak jsi to viděl jako úplně extrémně zřetelně a tady ten efekt prostě, jako vidíš ho dobře taky, ale rozhodně nepůsobí tak jako negativně, já nevím, jak bych to popsal, jenom prostě jako že se ho nebojíš. Přesně tak, jako že vlastně nemáš úplně pocit, že je to něco, co bys měl brát na vědomí. A čas od času se mi právě kvůli tomu stane, že mám pořád pocit, jako že mám plný zdraví a dávám si to prostě úplně v pohodě a najednou chcípnu. Takže a to jsou vyloženě takový jako drobnosti, které podle mě vychází z toho, že to člověk hraje chvíli, že jo, po čase si prostě na tyhle ty věci začneš dávat pozor. Jasný. Sokratův strejda Robert se ptá, upravuje hra obtížnost podle toho, jestli hraju sám nebo ve více hráčích, jako třeba v Diablo 2? Nepozoroval jsi to zatím? Já jsem zatím tady ve více hráčích nehrál, protože my máme jako v plánu to určitě vyzkoušet jak redakčně, tak s několika mými kamarády. Tímto zdravím své kamarády Davida, Ondru a Honzu, kteří byli tak laskaví a včera se mnou strávili celý večer čekáním nebo a zkrátili mi čekání na Diablo, když mě u toho strašně obrali o peníze při pokru. Takže s nima určitě budu hrát. Něco za něco. A další dotaz od poutníka Santiago, což teda asi taky teda tím pádem ještě nevíš, jestli tam funguje sdílení věcí v partě, něco položí, co si myslíš, že se může vidět někomu jinému, co ten druhej vzal. Hele, trade tady podle mě bude, já jenom se musím, až to tady vyřeším, tak já mám pocit, že je totiž tady někde v těchhle těch emotikonech. Ty můžeš vyvolat takovejhle... Jo, ty to máš líbí, jo, hele, že? Co je tohle? Zoom. Aha, jo, tak to je ještě blížší zoom. Dobrý, jo. A jde s tím hrát, nebo to jen na tu chvíli, jakože se koukneš na něco? Jo, jde s tím hrát, no. No tak to je hrozný. A zase si můžeš užívat mého no, jako macatého druida. No, jako máš pěkný týčko. Takový jako, tor prostě. No, on se, ale jako s tím je, s tou jeho tělesnou konstitucí se nedá nic dělat. Prostě takhle vypadá každý druid ve hře. Můžeš akorát prostě mu změnit fousy, vlasy a takhle, ale prostě... Asi to odral. A ani druidice na tom nejsou jako o moc líp. No takže. A ten trade, to máš koukám, tři wheel tam jsou, tři kola výběrů. Hele, tadyhle invite to trade. Jo. A invite to party jasně. A to, což tady teď nemůžeme, protože jsme v tom dungeonu, no, kde nikdo jiný není. A ještě tam byl dodatečný dotaz, jestli je ve hře něco jako market pro legendární věci. Ne. Marketplace, který byl na začátku toho třetího dílu, který potom naštěstí teda dali pryč, tak ten tady není. To si myslím, že se Blizzard docela poučil. Asi jo, tvrdou cestou, ale poučil. No říkám, podle mě bude hrozně zásadní, jak budou nakládat s tím kosmetickým shopem, protože se samozřejmě jako může spoustě lidem nelíbit a tomu právě musí jako zamezit, aby se to nestalo, že ty věci, které budou padat normálně ve hře, prostě nebudou vypadat tak cool, jako ty, co si můžeš koupit. A to doufám, že Blizzard prostě neudělá, protože jestli jo, tak to bude úplně příšerný PR pro ně, že jo, a lidi jim to pomlátí vo hlavu. A jako naprosto právem. Vypíš bys to nějaký jako fakt vyloženě nový věci pro celou sérii? No, od minule se změnil systém dílování, kdy vlastně ty máš, nebo já mám v tu chvíli vlastně čtyři dílovací poušny, který si nekupuješ, jsou prostě čtyři a když je vypiješ, tak se musíš doplnit tím, že občas vypadnou z nějaký potvory. U bossů se to řeší tak, že ten boss má většinou jako rozdělený health bar na několik částí, což se jako tady za chvíli ukážeme asi. A potom, co vždycky jako ho usekáš na ten jeden kus, tak z něj vypadne pár těch healovacích poušnů, ale vlastně to mnohem víc klade nároky na správu toho healování, protože když prostě si ve dvojce měl, já nevím, 20 těch lahviček, že jo, tak si to mohl drtit jako blázen, ale tady přesně třeba při těch soubojích s bossama, tak
jo, se tím může stát, že ještě najednou dojdou a... A zároveň se zdá, že ti jako, že si nemáš jako nouzy o ně, že máš jako dost často furt 4 za 4. No. Že to je docela štědrý, jako... No, ono je to spíš tak, že teďka jsem jako se nemusel nějak moc healovat, jo, ale ono za chvíli, až přijdeme k tomu bossovi, nebo tady narazíme na nějakýho prostě... elitního zlobivce, tak to potom může začít lítat. A jak říkám, když jsem to hrál na tu o stupeň vyšší obtížnost, tak jsem v rámci přesně jednoho z těch nepovinných dungeonů potkal bossa, který se jmenuje Den Mother, a on teda, jako já už jsem s ním měl zkušenosti z té bety, ale tam jsem u ní byl, myslím, s Barbarem, protože druhé já jsem v té betě za stolik moc nehrál. A přesně jako z toho nezdolného válečníka obrovského, že jo, který prostě by měl, jo, výborně, takže jsme, ukážeme si skill pointy, ukážeme si skill tree. Ale nejde to fakt zvětšit, ne? Asi živkou doleva. Celý ten inventář, víš? Cože? No, jestli nejde zvětšit jako ten inventář, jako, protože ho máš prostě jenom na blbý třetině jako obrazovky. Jo. No, víš, dobrý. Dobře. Tak já jsem se něco naučil. Tohle to je strom skillů, přičemž fungují tak, že vlastně tadyhle v těch prvních několika klastrech jsou skilly, které nevyžadují žádnou tu energii nebo manu, ale každá ta postava má vlastně jako jiný typ té energie. Jsou pasivní nebo aktivní? Druid má spirit. Jsou aktivní, ale ty s tým a právě naopak tu věc jako získáváš. Že jako ten medvěd tadyhle tímhle s tím... maulem mlátí a tím získává ten spirit, aby mohl potom používat nějaký ty pokročilejší věci. Jak říkám, já teďka toho medvěda prostě specializuju fakt, nebo toho druida, fakt na ty medvědí věci, s tím, že jsem si k tomu ještě vzal nějaký ty společníky, ty kompaniony, protože druid stejně jako nekromant může mít ještě nějaký kompaniony. U nekromanta je to, ale ten systém funguje trošku jinak, protože ten do nich nemusí dávat žádné skill pointy, ten nemá v základu a jenom potom mění, jaký budou mít vlastnosti a odemyká si jich nový typy, protože na začátku máš válečníky a můžeš si změnit, jaký budou, případně si je můžeš úplně vypnout, čímž pádem ta tvoje postava dostane nějaký bonusy, ale nemůže je používat. Pak na levelu, myslím, 15 můžeš mít teda kostěný mágy, pak ještě něco, to už se nepamatuju, plus jsou tam golemové a tak dále. A tenhle ten strom, jak je ta červená tlustá čára, to máš odemčený ze začátku všechny ty noudy? Ty začínáš tady, a nic dalšího si nemůžeš dát a tím, jak přidáváš ty body, tak se ti vlastně ta čára vlastně posouvá dál a dál. Takže vidíš, že já teďka potřebuji ještě dát pár bodů. Je to tady dlouhý. Jo, je to docela dlouhý, přičemž tady potom na konci jsou už nějaké jako ty ultimátní věci. A teďka v tuto chvíli ještě nemáme odemčený ty paragon levely, které přijdou do stěžení. Level 50. Levelu 50, ale o tom si víc povíme v tom dalším vysílání, až už tam budu. Jinak úplně, nebo funguje tady úplně jednoduchý refund, to znamená, že kdykoliv můžeš ty skilly úplně přeházet, můžeš buď si refundnout jeden konkrétní, anebo refundnout všechny a prostě zaběhou si totálně respecnout tu postavu. Koukám, že to stojí 66 korun a ty máš 48 tisíc. Je to nestojí to nic prakticky, takže... A není tady, nemáš tady takový ten pocit, že vlastně jako peníze nepotřebuješ? Jo, máš tady něco kupovat? Já si myslím, že ono to potom přijde, jako, až si budeš jako vyrábět nějaký, já nevím, ty vyšší gemy a takovýhle věci, že tam na to ještě jako dojde řada. Ale teď konkrétně to netlačí do ničeho teďka kupovat. Teďka v tuto chvíli já fakt jsem si jako u obchodníka ještě nic nekoupil. Všechny věci, které nacházím, si buď beru na sebe, nebo je ani neprodávám, ale jako rozkládám je na materiály, protože předpokládám, že ty materiály si mi v budoucnu budou hodit víc než ty peníze, které vždycky jako získáš relativně snadno, že jo, v Diablu. Takže... Žančárny poznamenává, že potom, co je člověk zvyklý na poe, je tenhle skill tree docela přehledný. Path of Exile vypadá úplně jinak. Samozřejmě. No jako vypadalo to přehledně, no jako vůči mnoha hrám. No, tam je to potom... nějak jako fakt logicky rozdělený ty noudy jednotlivý? Jo, tam potom samozřejmě záleží na tom, a to zase ukáže až čas. Jo, třeba tohle, co jsou přesně tohle ten efekt, že jo, to je to, o čem jsem předtím mluvil. Cože? Ne, ty skoro pavoučí věci mě tam docela děsí. Že samozřejmě až čas ukáže, jak moc je ten skill tree
variabilní, co můžeme vlastně vymyslet. Ty buildy, že jo? Ty buildy, tak. Ale. Ale něco velkýho. Něco velkýho, co okamžitě padlo? Ne, ne. No, to je takový správný bordel konečně nějaký obrazovce. Na to, jak máš občas tu manu zabarvenou fialově, to něco značí. Teda manu, životy. Ten život, jo, ty dostaneš takový statusový efekt. Jsi jako zranitelnější. Mhm. No, víš, teď jsem tady prostě vypil ty lektvary úplně. Jo, a už. Těch na běžícím pása a myslím si, že jako tady budeme mít ještě velký problém. Nějaký dodge nebo takový věci? Jo, dodge tady jsou. Ale jsou taky jako omezen, že můžeš mít jeden. A cooldown, potom teda myslím, že se to navyšuje, že tím teď jsem tak měl dva ze sebou. Už se nepamatuju, že to bylo. Tam byla nějaká pěkná truhlička. Jo, truhličku odeřím. Já si pamatuju na truhlička, jo, ale to akorát, že já mám plný inventář. Tak, co jsme našli nového pěkného, tohle to je. Cože? Doom Agent? Ukaž, jak budu vypadat. Dost dobrý. Taky chci. To taky chci. Máš nějaký, něco jsi splnil. Fully equipped. Jo, to nějaká je nějaká challenge. Nebo jo, v té hře je prostě úplně neskutečné množství, ale lidi jsou na to zvyklí, jak z Diablo 3, tak typicky z World of Warcraft. Blizzard tohle to prostě do těch her vlastně dává. Vlastně achievementy, ne trofeje, ale achievementy. Jsou to achievementy. Tadyhle jsou vlastně ty feats of strength, který člověk mohl udělat ještě v betě, za který pak dostal nějaký speciální odměny. Já jsem třeba dostal takový ten batůžek s vlčetem, což je jako velmi roztomilé. No to chceš, ne? To chceš, počkej, já něco vyházím. Hele, já jsem se na to chtěl zeptat už jako od začátku. Můj milovaný Torchlight 2 měl tu geniální věc, že jsi měl pejska, který ho si vždycky poslal s nějakýma věcma do města, aby je prodal, že jo? Ne. To tady pořád není. Tady je Town Portal, takže. A s ním se vrátí zpátky, jo? Jako jo, na stejné místo. S ním se pak můžeš vrátit zpátky. Tak jako funguje to stejně, pejsek byl roztomilý jako systém. Ale já mám vlky a plazivýho hajzla, takže. Math Chasey asi ano. Se ptá na FPS dropy na PS5. Nemám. Protože u Prey Diablo 2 Resurrected nějaký občas byly. Takže zatím, zatím pohoda. Zatím pohoda, uvidíme, co se stane, až tam bude nějaká jako velká holomajzna, ale mám pocit, že ani v té betě, když jsme šli na toho world bossa, který se jmenoval nějak Azhara, nebo nevím už, takže i tam to jako běželo velmi slušně, takže fingers crossed. A je na té PS5 nějaký to? Volba kvality nebo performance? Tyhle ty režimy? Hele, teď jak jsme byli v tom menu, tak tam nic nebylo. Já si teda nejsem teďka jistý, protože hele jo, Options Graphics jako nic není, můžeš akorát změnit prostě velikost fontu, což je mimochodem docela fajn pro lidi. Jo, to jako jo, na televizi potom. Ale teoreticky by to ještě mohlo být jako jenom v hlavně menu. No ale, jasně, no, ale přes puštěním. Já jsem nic nenastavoval, nic jsem neměnil, takže podle mě. Ani ti to nenabídlo tím pádem. Ne. Komárek vz, ahoj borci, jak si užíváte Diablo? Moc. Ale já se jenom koukám a užívám si to dost. Prostě už na to strašně těším. Jako už se těším, až to tady zapíchnem a pojedu domů a budu zase hrát, ale. Ale tak ty zároveň hraješ fakt tam, kde seš, ne? A normálně v tom pokračuješ. Jo, jasně. Jenom takže se na to tolik nesoustředíš. Já ve skutečnosti vůbec nestrácím čas, že jo? Takže je to super. Jediný co, tak budu muset jako překonat tu cestu domů, což je škoda, že prostě. Nemáš Steam Deck a mohl si hrát metrem. No. Sorry. To by bylo vlastně dobrý, no. No to by bylo dobrý, no. Protože je tady ten cross-platform, jednak je tady cross-platform multiplayer, ale je tady i cross-progress, to znamená, že pokud byste tu hru měli na více zařízeních, tak přes Battle.net. Tak přes Battle.net prostě se vám vaše postava stále jako přenáší, kdekoliv budete hrát. Ty počkej, jsem naše kompletnictví. Třeba si koupíš Atlus ROG Ally. Přece jenom je výkonnější. To jo, no.
A asi dvakrát dražší, když nebudeš kupovat tu nejvýkonnější verzi Steam Decku. Nebo teda S nejlepším diskem. Tak. Jo. Co my tady musíme udělat? Jo, zabít všechny nepřátelé. Tak. A to mapa ti teda napovídá, jo, viděl jsem červený tečky, jo, kam jo, jo. Ale nějaký jako ukazatel třeba toho, aby si věděl procenta, jako jak seš daleko. Myslím, že já si tohle se pamatuju z bety, a že když ti jich bude zbývat třeba 10, tak jo. Se tam spustí jako odpočet, ale ne že by ti ukázali přesně, kde jako, kde jako jsou to podobně, jako byl Dead of Evil, ten první quest Diablo 2, že jo, tak se to prostě čistil tu jeskyni a až s těma posledníma nepřátelem asi viděl, že? Koukám, že na R2 ještě nemáš žádný skill, ne. Ještě nejseš ani jako plně equipnutý. Ale vlastně tyhle, co jsi s Odem, co jsi tam nakonec dal? Myslím, že do těch vlků jsem to dal, jo. Že jsem je nějak vylepšil, ale... To máš od začátku? Ty vlky? No. Ne. Já jsem to na začátku cpal do toho medvěda, a pak jsem si říkal, že vlastně možná by bylo dobrý, abych měl ještě někoho k sobě, takže... A on je tam potom jako třeba docela dobrá synergie, že ty těm vlkům můžeš dát tenhle ten jako bonus, že dávají o 20% větší damage nepřátelům, který mají nějaký postih. A tadyhle ten Poison Creeper, tak ten naopak ty postihy dáváš, takže ty vlastně můžeš jedovat ty přátelé a o to víc jim dávají ty vlci. Sympatické. A je dobrý, že oni, ty samoni vlastně fungujou jak samostatně, že jako něco dělají, to zase, jsem tam teďka byl, tak jsme to mohli ukázat. Ale zároveň mají vlastně svůj nějaký aktivní skill, takže oni jako trochu koušou, když tě jenom doprovázejí, ale můžeš je využít k tomu, že prostě skočí na konkrétního nepřítele a dej mu fakt velkou ránu, takže... A ten creeper, tak ten umí takový ten mass poison, co už jsme taky viděli, a ještě i znehybní ty protivníky. Takže jako... Asi se s tím dá vyblbnout a pro lidi, kteří budou prostě řešit ty buildy, tak... Tady asi bude docela dosahal. To chodí, jak jsme. Jo, pěkný. Jako tady na těch nepřátelích to není moc vidět, ale moje oblíbená kratochvíle je, když na tebe prostě v té medvědí podobě běží třeba 10 kostlivců a ty dáš ten jeho jako drtivý úder, že to pulverize, nebo jak se to jmenuje. Počkej, tohle. A my se všichni rozsypou, to je prostě neuvěřitelně uspokojivý. No je tam gore, když narazí zrovna teda na něco masivýho. Jo, je to jako ta hra... Tady jsou samý duchové a kosti. Ta hra je jako docela krvavá, jak říkám, vrátili se prostě k té nekomiksový, realističtější, temný estetice. A krve je tady prostě občas jako fakt hodně, takže... To je dobře. Napadá ještě něco jako fakt nějakých těch velkých novinek pro sérii? Jako, já jsem teďka tak jako trochu overwhelm, takže přemýšlím vlastně, co by se ještě dalo vypíchnout. Možná, že v tuhle chvíli bude lepší, jestli se nás třeba někdo na něco ptá konkrétně. Zatím jsem to všechno vyčerpal. A jo, občas se ti stane, že nějaká takováhle stará známá svatyně, že, která vždycky dávala bonusy, tak je ve skutečnosti prokletá a ty musíš posplnit nějaký úkol, v podstatě event, zase tady je to... Jo, na čas koukám, na čas prostě musíme přežít vlny nepřátel a... Jo, a máš tam i nějaký mastery, že když zvládneš 5 vln. To je ten sekundární vlastně bonusový úkol, za který pak dostaneš lepší odměnu. No, tak zatím jsi ve druhý z 5 vln. No, a asi to nedáme. Ale jako, kdybych byl nekromant nebo srdská, tak už to je. Třetí vlna, ale už jen to vytvoří. Dotaz, Lukáš Mazaník, jestli potřebuje PS Plus k Diablu. Protože on je always online. Ty jo, tak to budu muset zjistit. Ale nevím. Třeba ku podivu na Fortnite ho nepotřebuje.
Já myslím, že to že na free to play hry ho nepotřebuješ obecně, ne? Myslím, protože prostě můžeš hrát podrobně. V tom případě asi ale otázka asi bude potřebovat. Nechceš se podívat na internet? Podívám, já se právě zrovna budu podívat, nevím, jestli to tam internet vyzjistí. Rychlý googlení říká, že ano, že je to nutné. No, tak jak tam na Call of Duty od Activision byly zároveň postočené. I když je nejmenší šát. Se ještě kouknu pro jistotu. Na stránku v chodě PlayStationu. Ale to je vždycky takový neblý zjištění, když někdo jako nepotřebuje vůbec používat PS Plus, nezajímají ho ty hry a nehraje online, že jo, tak platit si službu navíc, kterou vlastně nepotřebuješ kvůli něčemu, co tě nezajímá. A jsou to penízky pro Sony, no. Vyřešili jsme tady všechno. Jo, tak tady ještě event. Což bude zase vlastně něco dost podobného, že pravděpodobně budeme muset zachránit nebo zabít pár vol nepřátel a zajistit, aby přežili ty dobrodruzy nebohý. A jinak je to teda fakt vyžadovaný podle stránky v obchodě. Bomb TV, vzpomínáte si ještě na Diablo 1, Diablo 2 na PC, což tě už tady jako zmiňoval, vzpomínám. Tak mně se snad nepodařilo takhle jedno, nebo co? Bývaj dom. Jo, naživu. Ale máš aspoň jednoho udržet na živu. Takže to bys to... Ne, tak ne, teď ty v poslední vteřině jsi to nedal, to byla poslední vteřina. To nemá nic dělat, on je tady fakt hodně. Potřeboval nějaký, jako, nějaký taunt nebo něco takového, prostě tankovací skill, ale to nevím, jestli tam je. Protože předpokládám, že jako když na potom člověk hraje v party, tak ten medvěd může fungovat jako docela dobrý tank, stejně jako ve WoWku. Proto ho taky hraju, že jsem hrál druhý, že? Kraken AI servery běží v pohodě, tuším. No, my tady normálně hrajem a vlastně tu hru tady zapnul a na nic jsme nečekali, okamžitě jsme šli hrát. Zároveň je třeba, nebo je fér říct, že jsem zaregistroval, že nějaký lidi jako mají problémy. Že tam byla nějaká jako konkrétní chybová hláška, která vyskakovala. Nevím, jestli to jako přetrvalo i třeba do dnešního rána, protože to, o čem já mluvím, tak to se dělo vyloženě v noci při tom launchi. Ale já sám jsem na žádný problém prostě nenarazil. Ani jsem nečekal v žádnou frontě vlastně. Jakože prostě to bylo... To spuštění v mém případě působilo, jako kdyby hrál normální singleplayerovou hru. Takže... Že asi opravdu jako ty tři beta verze, nebo kolik jich bylo, opravdu asi pomohly zajistit tvůrcům informace o tom, kolik potřebují na spuštění prostě ideálně mít zapojených serverů. No. Přece jenom, že ta první beta, ta byla šílená, že tam se čekalo fakt jako strašnou dobu. Opět říkám, z mojí zkušenosti je to len to nejhladší launch hry od Blizzardu, kterou já jsem zažil. Protože když jsem hrál WoWko, tak prostě každý nový datadisk byl jako, že jo. No, jasný, no. Problém Diablo 3, tak to bylo ta šílený, legenda, no. Že jo, tam to prostě... Tam se nedalo hrát hedny, že jo. No, to jsou jako potěšující zprávy, no. Není nic horšího, než jde očekávaná hra, kterou nemůžeš hrát. Tohle ten červený kruh, tak ten právě signalizuje to, že se tady bude odehrávat nějaký event, odehrává, takže se
dostaneme sami, nebo... Vlastně ještě někdo dorazí. Někdo tu je. Jo. Je tu Styx. Je tu další Styx. Medvěd, akorát, že má daleko vyšší level než my. Takže ty jenom Styx nejsme tam. Jo, ale on se nepromluvil s těma. Jo, až teď začal ten event. Jo. A zůstal tady? Jo, jo, je tam. To by bylo blbej, aby... No, asi netušíš, kolik je jako vlastně lidí na ten jako jeden svět. To nevím. To nevím. Nemůžu říct, že by je tady potkával jako na každém kroku. Kdyby jsi přišel na náměstí a tam bylo 100 hlav, jo, a tak. V tom městě jako jejich relativně hodně, nebo jako tam je vidíš. Přímo jako v tom otevřeném světě čas od času někdo. Samozřejmě, když půjdeš plnit nějaký event, tak je daleko větší šance, že někoho potkáš, že to... No, když někdo zahlídne, že je takhle jako to červené kolo na mapě, tak tam půjdeš, jo, aby dostal to od něj. Ale... Jako, že by to tady bylo nějak jako narvaný, to není. Máš udržet přeživší naživu, já si přiznám, že si přeživší ani nevidím. Jsou poschovávaný pod těma... Pagóna má, nebo to jsme ho Čtyři vteřiny. Hotovo. Super. Ne, ještě musíš všechny zabít. Jo, ale tam to už jako máme. Jo, je to odpověknutí. A to Master teda znamená přesně co? To je, ne, to je právě to, jakože máš víc lootu, ty máš ten úkol a jako mistrovský splnění toho úkolu znamená, že jako je udržíš všechny na živu. Jako ty to můžeš vlastně splnit i tak, že... No, ale jako to, dá ti to něco? Jo, dostaneš nějakou odměnu a když to uděláš jako s tím sekundárním, tak dostaneš větší. Mm-hmm. Tak. Jo, já jsem neklejmnul. Jo, tohle je možná jako jedna z věcí, které jsou nový, o kterých by se taky dalo mluvit, protože tím, jak je ta hra vlastně v tom otevřeném světě, tak ty získáváš něco, čemu se říká věhlas, ten renown v těch jednotlivých regionech a za to pak dostáváš bonusy různý, takže... Jako třeba teď jsme dostali bonus, že můžeme nosit o jeden ten léčivý potion navíc, což je docela fajn. A tam dole vidím, jo, ještě, když tam dáš. Je to jako prostě, jako máš tam vyzobávání mapy teda? Co myslíš vyzobávání mapy? Vyzobávání, no ty, to, co jsi tam měl tu tabulku teďko, no, kterou no, už nevíš, kterou jsem, nevíš, kterou jsem ztratil teďka, přesně. No ne, dole bylo prostě nějaký jako waypointy a jejich počet a nějaký strongholdy, tak jestli jako je to takový to, jo, to je klasický Ubisoftňácký, když to přeženu. Je, ale zároveň jako si myslím, že tě tady k tomu, jako v tom nikdo nějak zvlášť netlačí. Mimochodem ty modrý věci, to jsou zase místa, kde se odehrávají vedlejší questy, prostě. Mm-hmm. Tak. Jo, ale jak jsem mluvil o těch lektvarech a o tom, jak jsou teďka jiný, tak kromě toho teda, že se tím už takhle navyšovat ten maximální počet jich nesených, tak si vždycky na určitém jako konkrétním levelu můžeš zvýšit jejich účinnost. A myslím si, že my jak jsme dovršili tu 20, takže teďka můžu jít k to je tak alchymistce a vylepšit si to. Jo. Takže už můžu mít minor healing potion, ale musíš na to nazbírat vždycky nějaký byliny, který já teda teď naštěstí mám. Takže to vidíš na 30 level. Co budu potřebovat, crushed beast bones. Okay. Takže jsi jednak získal, že máš už jich 5 a ještě jsou účinnější. Jo. Ale to, že jich je teď 5 a že jsou účinnější, to spolu nesouvisí. Jakože ten pátý lektvar, tak to byl bonus za to. Tak, co se Hexík 2 se jako ještě ptá zpátky k tomu, kolik je tam těch lidí, jestli jako jich tam není teďkon míň kvůli tomu, že to je furt jenom ten předběžný přístup. To je možný. To je to možný, ale zároveň si myslím, že jako to si koupí tolik lidí, že jako... Uvidíme samozřejmě v úterý prostě, jestli bude mnohem větší nával, jakože asi bude samozřejmě. Spousta lidí čeká na normální. To dá, jako můžu, to dá rozum, můžu se, ale... Může se stát, že prostě jako... Až v úterý nepouze dobrý. Že v úterý jako zapnu hru a budu nemile překvapen, že jo, ale... Doufám, že ne.
Tady ještě uděláme Valen quest s posedlým dítětem a ono asi pomalu bude... Máme hoďku. Jo. Myslím, že Nox and Madness se tam, jsem zahlídnul, že jestli jsem řešil opotřebení výbavy. Výbava se výraznějším způsobem opotřebovává jenom když umřete. Po několika smrtích je jako třeba jí dojít opravit. Nejsem si úplně jistý, jak moc se opotřebovává tím běžným hraním, ale nedostal jsem se jako bez umírání do fáze, že by se mi tam objevila nějaká ta ikonka, že třeba ta zbraně je poškozená a je třeba s ní něco udělat, takže v tom si myslím, že to nebude zase takovej... No, samozřejmě potom, jako když Bček jako opakovaně chcípat u nějakého bose, tak tam možná nějaké peníze utratí, no, za ty opravy. Jo, a pak vlastně ještě si úplně ukázat jednu věc. A tím bychom to mohli uzavřít. Tak dělej něco. Jinými slovy, pokud máte ještě nějaký dotaz, tak je nejvyšší čas. Přesně tak, pokládejte. Znovu opakuju, tohle je vyloženě jako první vykopnutí našeho obsahu o Diablo 4, takže těch příležitostí bude ještě hodně, ať už textových nebo ve videu. Já předpokládám, že se o té hře budeme bavit i ve Fight Clubu, jo, takže... No, jsem dnes tomu dodává, že v betě to bylo jim při smrti, asi jo, ty tak, opravy. Tak předpokládám, že to bude asi stejný v tomhle hledu. Předpokládám, že ta hra nemá nouze o epické momenty a nutrusní cutsceny, nebo jako takový ty cutsceny, na začátku jako hry, že jo? Jo. Nikdy nebyl jak nějaký hrčel cutscen, ale když byly, tak byly parádní. To je jak perks Falloutu, jo? Jo, jo, jo. Bloody mess. Říkal jsi ještě něco, běžtí ukázat? Jo, jo. Až skončí jenom ty jela ten... Jenom to nezapomeň teda. Jo, ještě tady dítě potřebuje. Bublo se ptá, jestli zůstanou savey po vydání 6.6. nebo se udělá asi jako wipe, ten už by jako ne, se neměl se, udělat. Vibe už se neudělal. Tohle už je pro všechny hráče, co prostě si koupili Deluxku vibe nebo Ultimátku. Vibe se podle všeho dělal po té recenzenské části, jo. Což se nás netýkalo teda bohužel. Možná bohu dík, protože jako to vědomí, že bych jako to hrál, pak bych přišel o tu postavu, tak to mě asi trošku štvalo, samozřejmě by to bylo skvělý z profesionálního hlediska, že bychom měli tu recenzi. Jakože ale... tvůrci to klidně můžou udělat, že jo, ale asi by naštvali takových hráčů, kdyby to za týden vypli, že to by byl docela zajímavý krok teda. Jo, a ještě tady Nox and Madness píše, ta kamera, že jde změnit v těch emotikonech, ale jak jsme ukazovali, tak tam byl jenom zoom, ale v tom open worldu, jestli tam třeba není jiná možnost, že? To, počkej, jak schválně to zkusíme. Tam jenom zoom. To je jenom zoom. Respektive, když ho člověk zmáčkne víckrát, jestli... dvě varianty. Ještě, jako leda, že by tady byl ještě zoom jako jiný, ale není. Takže... Ale člověk si zvykne, no. Jako, musím říct, že mě vlastně, než se někdo zeptal v tom chatu, tak mě vůbec nenapadlo to nějak řešit. Prostě jsem tu kameru vzal tak jak je, ale... Jo, jenom, že tadyhle vlastně, tohle je místnost společná pro všechny hrdiny, proto jsou tady teďka, tak jo. Tady je stež, klasická truhla, kam si můžete dávat svoje poklady, stejně jako minule se dá zvyšovat jeho kapacita. Takže tohle to je možná to místo, kde, kam pak budeš investovat ty peníze, přes 100 000 není úplně málo. Ale důležitá je hlavně tadyhle wardrobe, protože tady můžete upravovat vzhled těch věcí, které vaše postava nosí na sobě. Každá věc, kterou najdete a rozložíte, tak se automaticky zapisuje
do toho seznamu transmogrifikací, takže potom si můžete prostě ty věci, které jste si oblíbili a chtěli byste je nosit nadále, i když ta jejich podoba prostě už, nebo ty jejich vlastnosti už neodpovídají tomu, tak je stačí rozložit a aplikovat ten vzhled na nějakou novou věc. Takže. A to je zadarmo? Jo, to je zadarmo tady, plus tadyhle v tom many items vlastně můžete měnit i ty kosmetiky na zádech, tady je právě vidět to vlče, který ale z nějakého důvodu teďka jako nemůžu ukázat, protože ten zoom to udělá takhle to. Můžeš tady teda měnit i vzhled toho hrdiny, ale myslím, že nejde jako oholit jeho chlupatá záda, takže... A můžeš být ženská druidka? Ne, jako můžeš být ženská druidka, ale teď už ne. No jasný. Nefunguje tady, jako sex change tady jako nefunguje. Transmog pohlavní. Ne, pohlavní transmog tady není. A to je asi tak jako všechno, co by mě napadlo. Já myslím, že do začátku dobrý, jo. Natěšený jsem, takže... Sledujte Gamesy, my ten obsah k Diablo 4 budeme vykopávat nějak postupně. Dost možná něco vyjde už zítra nebo přes víkend, ale 100% od pondělí tam toho bude hodně. Tak jo, díky si víkend. Díky za představení. Jo, a vlastně ještě jedna věc, původně jsme chtěli vysílat dneska ještě Street Fighter 6, ale nakonec to necháme až na příští týden. Takže pokud jste se těšili, tak se omlouvám, ale Diablo je Diablo. Diablo je Diablo, přesně tak. Děkujeme za dotazy, mějte se krásně, užijte si Diablo, kdo se na něj chystáte. Přesně, čau.